prezident bol fotbalista, tak ju rozkopal. Gottwald bol stolár, urobil na ňu rakvu. A zápotocký pán prezident, súdruh prezident, bol kamenár, urobil pomník. Dneska už děti ani v škole nevědí, kdo je Masaryk. Každý národ si svou historii stráží a kdo to zanedbá, tak škodí sám sebe. Lebo národ, který si neváží svou historii, není hoden svojej slobody. Ta republika přece nebyla rájem. Já jsem žil v takové bídě, měl jsem 12-letý, 13-letý kluk, mozoly na ruku a plakal jsem bolestí, co jsem... Čili mě nepotřebuje nikdo vykládat o tom, že v republice se žilo mnoha lidem taky špatně. Ale proč lhát, proč zamlčovat, co jí lze připsat k dobru? Co se využívá a zneužívá s klapkami na očích a v duši a já nevím, že tamhle podepsal Pittsburghskou dohodu, že bude s ním a že teda nebyl, tak ty lidi by měli myslet dál. 2 miliony Slováků dostanou s něma vládu. 3/4 milionu Maďarů ne. 3,5 milionu Němců ne. Masaryk se tehdy představoval Československo jako společenství svých národů a to řekl slovenským krajanům v Americe, tedy Američanům slovenského původu. Ale řekl také, konečné rozhodnutí musí padnout doma. To musí rozhodnout lidé na Slovensku a v Čechách, jak ten stát bude vypadat. Ale stranou zůstává Washingtonská deklarace z toho 14. oktobra 19. roku. A její poslední věta končí za svobodu stále větší. Či Masarykovi šlo o svobodu, ale pro všechny. A ne pro mě víc a pro tebe míň. Na tom se musíme dohodnout. No ve škole jsme ho měli samozřejmě na stěně. Tam byl znak československý a byl tam prezident. Takže taková ta adorace, to dítě bere. Dodatečně si uvědomuju, jaká to byla takové masírování těch dětí, že? Samozřejmě to považovali za prostě něco nádherného, že tu máme republiku, demokracii, svobodu a tak skvělého pana prezidenta. My ho oslavovali velice, tatíčka Masaryka. Tak jsme ho měli rádi všetci. Byl tak, jak normální, obyčajný člověk. Žádný namyslený ani nic. Sa šikel aj mezi chudobu, lebo aj oni byli chudobní ľudé také, bývali na majetkoch v Hodoníne. My sme sa tešili, keď bol Masaryk tu. No, ako deti. Išiel medzi ľudí a aj sa rozprával. Keď aj ráno som išla, na ulici už on išiel ulicou na koni a pekne sa pozdravil. Uklonil sa a povedal dobrý den a už bolo.
Pri moste sme sa hrali, boli sme štyria, len počujeme klepka, lebo kocky boli a nepočuli kocky. Tak sme stichli a kto to ide? Pán prezident. On sa pri nás pristavil. Bože, my sme boli takí, viete, takí, nevedeli sme kam z konopy, no tak sa dá povedať. Deti, deti, nám hodí koruny. Potom sa zasmiam, že sme sa na to tak vrhli. No a po malej chvíľke odišiel a tí četníci, ktorí ho strážili, to išli tajne za ním. On ich nesmie vidieť. On to nenávidel, že ho strážia. Pána prezidenta som videla na koni, ako išiel popri trati. Klusom išiel, nie pomaly, ale klusom. No a ako si to on zvykol, tak k čiapke priložiť ruku, však pozdravoval. No. A varí, že aj spadol z toho konia, sklzol sa či ako, tak nič, pozbieral sa, vyskočil a išiel sa ďalej. Pokud je o Slovensko, tak ten Masaryk se cítil často více Slovák, a dokonce někdy říkal, jenom já jsem Slovák, než Čech, takže on i ten čechoslovákismus, který on nepoužíval, to bylo československý víceméně. V těch počátcích ten slovenský národ skutečně nebyl ještě tedy dotvořen. Já jsem byl vždycky velice citlivý na české postoje ke Slovensku. Prostě často mě to uráželo. Protože my tím, oni hovoříme jako o našich Slovácích, anebo o našich mladších bratřích. Prosím vás, když tohle to slyším, tak když mladší bratr, tak prostě mě to dráždí. Já nejsem ničí mladší bratr. Jestliže potáhneme spolu, tak já jsem partner. A jestli mě nechceš za partnera, tak si najdi někoho jiného. Samozřejmá nadřazenost. Ta byla maďarská v Uhersku, německá ve starém Rakousku a česká v Československu. Ten přirozený pocit, že my jsme ten státoprávní národ. Keď bol pán prezident Masaryk v Topolčiankách, môj otec ma držal na pleciach a kázal mi mávať pánu prezidentovi. A nejaká teta kričala, len kývaj chlapče k pánu prezidentovi, dobre kývaj. A to ma tešilo a ja som kýval, ako som len mohol. Bolo to 10. augusta 1931. Bol som prekvapený, že má prísť prezident Masaryk do Nového Mesta nad Váhom. Starosta obce, ten mal napísaný uvítací prejav a mal ho v klobúku. A naraz veľký vietor sa dvihol a ten papier mu uletel a on nevedel, čo má ďalej hovoriť. A pán prezident obrátil sa k nemu, hovorí, pán starosta, ďakujem za privítanie a ja viem, čo ste mi chceli povedať. No a vtedy Masaryk ma chytil za ruku a hovorí, jen klid, klid. Ten Masaryk co měl dělat? On musel pracovat s lidmi, jací byli. Nepovedli se mu Češi, ten vztah ke Slovákům nebyl vždycky čistý. Řada Čechů se tam chovala jako panský národ. Ovšem zároveň je třeba, když jedna strana, tak je potřeba, aby také Slováci si uvědomili, co všechno udělali špatně a jak oni nebyli věrní tomu odkazu Masaryka. Je otázka, co by se Slováky bylo nebýt Masarykovské první republiky. Jestli by dneska nebyli v situaci, že by tam pár vesníček pod Tatrami
by usilovali o jednu hvězdičku v Evropské unii jako Kosováci nebo něco takového, jo? Masaryk jako víc než napůl Slovák, jako sobě říkal, a že Slovensko je jeho domovem, pro ty Slováky udělal za léta první republiky, co nebudu hodnotit, to necháme. Ale jeho kritikové, co udělali? Čechoslovakismem a připomínáním tamhle, že nesplnil Pittsburghskou dohodu. No prostě Mnichov a stali se asistenty Hitlera. A po válce asistenty Stalina. A co znamenal hitlerismus a stalinismus pro Evropu a pro Slováky? Tedy jestli v tomto smyslu se chce vynášet 6 let druhé světové války na Slovensku proti Masarykovi a nad Masaryka, pak mlčím. Najmä to katolíci vytýkali, že Česi dávali dolů v školách kríže, že boli Česi ateisti a že chceli šíriť ateizmus, hádam aj tu na. No ale to nebola pravda. To len tá ideológia slovenského štátu toto šírila o ňom, ale to sú bludy. No a za slovenského štátu sa o Masarykovi Štefánikovi nesmelo ani slovo povedať. Lebo to boli osoby, ktoré boli teda otvorene nepriateľské aj k fašizmu, aj ku komunizmu. To si veľmi dobre pamätám, keď v rádiu vyhlasovali, že vznikol slovenský štát, ja som sa pustila do revu, do plaču a nešla som ani do školy. Masaryk nikdy neměl potíže s katolickou vírou. Chápal katolickou zbožnosť, ale měl potíže s politickým katolicismem, který se stal nástrojem státu. Ta otázka víry a nevíry, on vyznával toho Husa. On šel za tou otázkou pravdy a co ta pravda jako znamená. Nakonec hledal, ale nikdy se k tomu nepropracoval, hledal nějaké nové náboženství. Něco, co by odpovídalo všem těm jeho tedy představám o tým rovnosti, o tom tedy, jak ten člověk by měl vypadat a hlavně, jak by se měl chovat. No ale zřejmě to bylo i na cíli tedy Masaryka. Ježíš Nazarecký, pozemšťan, byl pro Masaryka a zůstal jim do konce jeho života orientační osobností číslo 1. On neuznával, nepřijímal víru v zázraky a zjevení. On je realista. Ale pokud jde o věci sociální, tak u Ježíše to je založeno na filantropii, na lásce k lidem. A Masaryk tomu dodává, ano, ale to je málo. My potřebujeme zákony. Společnost naše přítomná, ta si musí problémy sociální řešit cestou zákonu. On byl příkladem, protože on měl plno bojů a plno sporů, ale sám nikdy ty boje nevyhledával. Ale když potom k něčemu došlo, tak se postavil vší váhou a vší sílou za to, co on pokládal, že je pravdivé. Myslím, že Masaryk byl zapravdu ochoten také tedy jako Hus položit svůj život. Já si vážím Masaryka
české otázky, naší nynější krize, moderního člověka a náboženství, že to je skvostná knížka. A to je všechno takový rychle psaný, povrchní. Tam jsou ty zášlehy skvělých myšlenek a je to nepropracovaný, neměl nikdy na nic čas. Ten měl samý škandál, on neměl na nic čas. On dělal hrozný věci teda, Masaryk. Je něco jiného než to, co nám říkali v těch školách. Tatíček Masaryk, to byl pěkný pruďas. Masaryk někdy v těch bojích dával direkty rány, který držet nebylo nic příjemného. Ale nesetkal jsem se s tím, že by dával rány pod pás. Měl temperament. On to byl rváč do sporů, že vždycky jako bojovník. Často tam, kde by smírné řešení bylo daleko schůdnější. On na všecko šel s kyjem. To necítíte, protože my známe Masaryka prismatem Karla Čapka. Protože on z něho udělal takového usmířeného stařečka. Než to Masaryk byl celý život bojovník. Ten moment, kdy Masaryk bojuje, to byly rukopisy. To byl ten důvod, proč propadl u těch lidí, kteří byli tak hrdí, že také Češi mají svou historii. A teď se našli ty doklady, že a všichni na to byli hrdí. A teď přišel někdo, kdo jim to bořil. Čili to byl ten důvod, proč to měl Masaryk obtížné. A tam opravdu šlo o tu pravdu. Jak může být nějaký národ, byť sebe menší, hrdý na něco, co je založeno na lži? Ty veliký střety před válkou, do těch byl Masaryk zván, vtažen, vyzýván, a když už se tu děje něco velice nekalého, Masaryk nedokázal zůstat lhostejným. Někdy byl netrpělivý, jak sám říkal, a nevždycky tedy odhadoval situaci správně, ale to dokázal tedy potom vždycky nějak tedy přiznat a taky jako korigovat. On stále říkal, a těm lidem to vtloukal do hlavy, i té své rodině, že já nemusím mít pravdu, říkal. Já nemusím mít pravdu. Musíte toho druhého poslouchat. Musíte ho vyslechnout, uvažovat o tom, do jaké míry má či nemá pravdu, a potom tedy vyšknout soud. Toto je jeden z odkazů toho Masaryka. Tak pojďme řešit věci. Ale nevražděme se. Nelžeme. Mluvme pravdu. Nebuďme lhostejný k věcem zlým a špatným vedle sebe. Německo. Červenec 34. Hitler začíná vraždit svoje vlastní lidi. SA, Röhm. A přibližně ve stejné době se něco podobného začíná dít v Sovětském svazu. Vražda Kirova v Leningradě. A pak je to kolo. Čili oni začnou nejdřív svoje nejbližší, a který je podpořil, začnou vražit. Masaryk, nic takového tu nejen nenajdete, ale Masaryk prostě svoje kritiky, ním hledá cestu, aby se jim třeba i poklonil. On byl obrovský politický myslitel, on myslel daleko dopředu, a co se mu předhazuje, no, realita byla taková,
jaká se ukázala potom. Že my jsme se většinově na ten stát Masarykův naprosto vykašlali. Za ten první základní zlom považují Mnichov a následek odsun. Tím se přestali být Masarykovou republikou. Humanitní stát, oddaný humanitním ideálům Masarykovým, nikdy nemohl vyhostit 3 miliony svých občanů. Mohl trestat kolaboraci i přísně, ale jedním škrtnutím pera odsoudit zrádce kolaboranty Maďary a Němce. To bylo tak zásadně nemasarykovské. A potom těch kompromisů, které jsme se museli učit nemasarykovsky. Podmínkou přežití v 50. letech bylo schopnost myslet si své a navenek se chovat úplně jinak. To zase nepodporuje to hledání pravdivosti. Jednou z deviz Masarykova života nebát se nelhat, nekrást, že jo, a mluvit pravdu. A dovolává se tady Husa, že jo, cituje Husa a hledá v dějinách postavy, který podobně o poznání té pravdy usilovali. Celý jeho život a jeho práce o tom vypovídají, že tohle je cesta, která může zbližovat lidi na celé naší planetě. My jsme ho strašně ctili. Od mládí my jsme v tom byli vychovaní, ty děcka. To se učila celá ta škola, ty básničky, potom nás vybírali. Oni nás tam přijali krásně, s náma jednali opravdu jak se sobě rovnýma, že nedělali žádný mezi náma rozdíle. A po té večeři nám promítali život pana prezidenta. Potom to ráno nás uvedli k tomu panu prezidentovi. On seděl tak na takovém gaučku. A ruku už měl ale na pásku. Stařeček, starý stařeček, už takovej vybledlej, víte, takovej bledší, takovej, jak když nejde na slunko. Ale kde by byl na smrt, to mě vůbec nenapadlo. Pri kašieri, tam mali stoly a tací zpívali šest jajcí, čo boli pri ňom. Veľa ich tam bolo. Vodieval si so sebou aj syna Jana, ktorý bol impulzívnej povahy. Aj si rád vypil, aj sa rád zabavil a sem tam prišiel do sporu s mládenci, no a pobili sa. A otec, prezident mu dohováral, Jene, co to deláš? Ty mi deláš starosti, že sa musím za teba stidet. Vždyť tady žijí spořádaní lidi a ty mi dedáš vo studu. Masaryk byl bouřlivák a dalo mu strašnou práci, když musel intervenovat za svého nepovedeného syna Jana, který byl vyhozený ze školy, že? A on šel za ministrem až. No ale ministr byl, ten to bral s humorem. Masarykovi to dal strašnou práci, aby šel za tím ministrem, ačkoliv byl poslancem. Se mu nechtělo za ním jít, jo. Ta slováckost v něm byla. 14. září bývaly hody. A ty hody se tehdy nekonaly, protože umřel.
opravdu já nevím, kdo mi necítil ten smutek. Kormi, kdo jsme ho znali, tož my jsme ho měli tak, jak já nevím, jak, spíš jak stařečka takovýho, že byl náš, no. Byl náš, byl Čekoviák. Keď jsme se o tom dozvedeli, tak já jsem išel po ulici, tak mnohí lidi asi utírali oči, plakali. Já sám jsem byl malý, jak jsem povedal mame, že čo se stalo, a mama tiež, lebo moja mama byla u něho kuchárka. To sa, na takového člověka se nedá zabudnout, jako byl Masaryk. Koľkokrát mi to príde ľúto, zvlášť keď idem do hory sám. Po ceste si člověk tak rozmýšľa, keď je v tichej hore, nikdo tam není a všelijaké tie spomienky prídu, som mi tak mieľu jedno cez druhé. Kokrát si spomeniem na Masaryka. Aký on bol človek, ja som si z neho moc zobral do mojej budúcnosti. Nevideli sme, bo sme byli decka, že by byl nejak proti Slovákom nebo kom. Však by ho Slováci oslavovali, keby ho neměli rádi. Sa oslavuje tady každý rok. V Kopčanech je narodený na tém baráku. A tady rostel, však si ho pamatujú. Tak byl Slovák od vždycky. Jenom nech nám ho nechajú. Už je mrtvý, už ho nikdo nebude brát, že? Ještě za běhne část horní školy, saži zpívali Masarykovy písně. Těče voda, těče se z Velecký majer. To byla jeho píseň. Ej, synku, synku, neznali si, ej, synku, synku. Tatiče se ptal, morali si, větě, aj to byla jeho píseň. Co pro mě představovalo Masarykovo Československo? To bylo země lidí svobodných, sebevědomých, poctivých. A co představovali Čechy a určitě Slovensko také před první válkou? To byla země lokajská. Země, ve které člověk závisí nejen na svých vlastních schopnostech a díle, ale na dobré vůli nadřízených. A tak směrem nahoru říká keze čokolom a směrem dolů je hrubý. 300 let nás vychovávalo, a u vás je to mě ještě delší, k takovému lokajství, k postavení lidí nesvobodných. A komunistický režim je vysmet. A teďka lidé jsou překvapeni, že Češi po roce 1989 se začali chovat jako lidé nesvobodní. No pochopitelně. Teď se potřebujeme učit svobodě. Mohu říct, že já bych bez Masaryka nebyl tím, čím jsem. Nebyl bych demokratem ve smyslu tedy Masaryka. Ve smyslu tedy, co je nejpodstatnějšího u člověka. Ta otázka té mravnosti. Čo som si ja predstavoval, čo to je demokracia? To mi nikto nevie povedať, keď sa spýtam toho, čo je to demokracia. Povedz mi, keď mi o tej demokracii hovoríme, čo to je? Máme byť všetci rovní, alebo nemáme byť všetci rovní? Alebo jeden je miliard a druhý milionár, ale jeden chudák, alebo tak nejako? To sa nedá takto povedať. Odkaz Masarykov pre mňa osobne je nebáť sa. Nebáť sa a stáť si za svojou pravdou. A snažiť sa tú pravdu dosiahnuť. No Masaryk je súčasťou môjho života. V
polovině 70. let vychází stranický dokument, který představuje Masaryka spolu s Benešem jako lžidemokraty a lžihumanisty. Kdo tady byl lžihumanista nebo kdo lhal národu? Masaryk nikdy nelhal, ale naopak jít za pravdou, to je mu vlastní od jeho mládí. A to, když jsem pochopil, tak teda se to ve mně jenom upevnilo. No a trošku úsměvně vám řeknu, samozřejmě, že jsem měl jako disident a chartista tak občas povinnost jít do Bartolomějské, že jo, k výslechům různým. Já jsem se tenkrát v polovině 70. let rozhodl, že dlouhodobě budu studovat, pracovat na Masarykovi, což jsem učinil. A když jsem měl tu samizdatovou práci pohromadě hotovou, tak jsem tam šel s úsměvem, s vnitřní radostí a říkal jsem si, dneska tam nejdu sám. Prostě dneska mám s sebou spojence, oni o něm neví a já jsem tam šel s jakousi jistotou. A tak to taky probíhalo. Masaryk pro mě znamená ne to, co můžu citovat, ale co ve mně pracuje. Co je jakoby kusem mého svědomí, které mluví, to není můj hlas. To je jeho hlas, ale není to ani jeho hlas. To je hlas té pravdy. Svědomí to je jakási taková mezera v našem vědomí, která se otvírá tomu nepředmětnému hlasu pravdy, která nás oslovuje a my nevíme jak. A ono nás to osloví tak silně, jak o tom mluvili starozákonní proroci, že Hospodin mluví, kdo by neposlouchal. Lev řve, kdo by se nebál. Taký člověk, jako byl Masaryk, by měli být všetci prezidenti a vůbec vo vládě všetci lidi, jako byl Masaryk. Vtedy nebyla taká korupce, jako je teraz, že by okradali štát, jako teraz okradali, prepáčte. Musím to povedať, jako si to myslím. To za nestalo, že by som ja počul, že by Masaryková vláda okradala štát. Bo on zomrel a potom už nástupca jeho, to už on, to nebol ten, čo bol Masaryk, Beneš. To je všetko preč. Svět se řítí do ďáblovy řeči. Slavný výrok Zdeňka Neubauera. Hlavní problém dneška je strach. Lidé se bojí a tak hledají autoritu. To nebát se a nekrást, což je heslo, které v České republice stále platí velice pevně, jenom jsme vypustili jedno malé slůvko. Masaryk říkal nebát se a nekrást. My teď říkáme nebát se krást. Který z politiků dneska řekne, že dělal chyby? A nemluvím o našem panu prezidentovi, ten vůbec neví, co to chyba je a slovo nemá rád, jak prohlásil veřejně. Oddělit víru od pravdy a pravdu od víry je to nejhorší, co se mohlo stát a to se stalo v Evropě. Nic není ztraceno, pokud nestratíme svou naprostou oddanost vůči pravdě a víře. Protože to je jedno. My to musíme znovu chápat jako jedinou věc. Já na něho myslím pořád. Celý svět, a ti lidi byli takový vstřícnější, takový víc, jak si dovedli odpustit, nebyli takový hamižní, nezáviděli si tak. Tehdy si nezáviděli lidi, opravdu nezáviděli.
Lidskost znamená soužití v míru. Já jsem se taky narodil jako takový malinký barbar. Ale mým úkolem bylo naučit se žít v míru a v lásce se svými bližními. A to bych řekl, je smysl dějin. A jestliže to nám dojde, tak máme šanci. Smyslem lidského života, smyslem národního života, smyslem dějin vůbec je růst od primitivního barbarství, které představuje boj všech proti všem, dneska tomu říkáme svobodný trh, a k soužití v míru. Věřím, že lidé jsou poučitelní, ale někdy potřebují rákoskou přes prsty. Teď jenom, aby to švihnutí bylo rákoskou a ne šavlí, aby nám to ty prsty neuseklo úplně. Ta myšlenka té pravdy, která vítězí nade vším, je daleko důležitější ještě, než ji dodržovat. Musíme vědět, že ta pravda vítězí i nad námi a nad našimi selháními. To je ta vlastně největší opora opravdu. Ta pravda není jako hůl, abychom se opřeli a šli, kam my chceme. Ta pravda nás posílá. My jsme také od toho Masaryka daleko. A já si myslím, že je velmi důležité si uvědomit, ne co máme my udělat s Masarykem, ale co Masaryk má udělat s námi, jestli nás vůbec nemá zavrhnout.